Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 60, začneme prvním cvičením, společně si přečteme zadání. Rozepiš příklady a vypočítej. Rozepisování příkladů, to už jsme dělali dvakrát, tak to zkuste teďka po třetí samostatně. Pokud byste měli problém, nebojte, porovnáme si řešení. Takže držím vám palce, přerušte video. Děkuji. Tak se podíváme na řešení. Tak, bo, trošku to roztáhneme, abychom to hezky viděli. A půjdeme s kontrolou příklad od příkladu. Tak. Tady jsou žluté stavby. Každá ta stavba se skládá ze ano šesti krychliček. Kolikrát tady ta stavba je jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. Takže vy jste i jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát zapsali opakovaně, že přičítáte číslo 6. Já tady pro výpočet jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, až sem, použiji tady tu dlouhou řadu. No a postupně jste přičítali 6 plus 6. 12 plus 6, 18 plus 6, 24 plus 6, 30. Pětkrát jste přičetli šestku, takže rovná se 30. Tady je výsledek. Druhý řádek. Možná, že to někomu přišlo stejné, ale kdo se pozorně díval, tak zjistil, že tato fialová stavba obsahuje. Osm krychlíček a je zde opět pětkrát. Takže pětkrát jste přičetli osm. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. No a postupně jste přičítali osm plus osm šestnáct plus osm dvacet čtyři plus dalších osm třicet dva a po páté jste přičetli osm. 40. Tak modré stavby ty se skládají ze sedmi kery líček. Takže tady je ta stavba t 3krát, takže vy jste 3krát přičetli 7, jednou, dvakrát, třikrát a počítali jste 7 plus sed, 14 plus 7, 21. Máme. No, a tohle bylo jednoduché, protože 7 plus 7, 2x7 tady je, dvě stavby po 7, rovná se 14, to jsme tady už prošli. Tak tohle je. Jeden sloupeček, druhý sloupeček, tady už to je zapsáno. 7x6, takže jste jednou, 2 3x, 4x, 5x, 6 7x přičetli 6 a já použiji tady tu řadu. Tady to mám do 5, 6, 7, takže jste mohli jít od začátku. 6, 12, 18, 24, 30 plus 6, 36 plus další 6. 42. Takže 7 krát přičtená 6 rovná se 42. 7 krát 7, takže tady. 1, 2 krát, 3 4 5 6 krát, 7 krát, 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 krát. Tady jsme jenom na 3, 4, 5, 6, 7. Tak, prodloužíme řadu. 7, 14, 21, plus 7, 28,

takže jsme to všechno zvládli: řady 6, 7 i 8 opakovaného sčítání. Zkontrolovali jsme, nebylo by špatné, kdybyste si ty řady zapamatovali, protože se vám to ještě bude hodně hodit.